Ducha Svatého. Amen. Bratři a sestry a ctitelé svatého Antonína, vstupujeme do nového roku 2011. Tak se otevírá před námi tento rok a vstupujeme branou, můžeme říct si velice krásnou branou, a to je skrze oslavu naší Matky Panny Marie. A chceme děkovat před Boží tváří a prosit o novou milost. Jsi pro rok 2011 vyprosili. A jsme tady s Marií a s Ježíšem. A jsme podobně jako pastýři, tady přišli jsme a odejdeme se zprávou, velmi důležitou zprávou do svého každodenního života, do těch dnů, které budou také radostné, ale musíme připustit, že jich bude i dost smutných, náročných a třeba těch, které budou navštíveny křížem. My potřebujeme ve svých srdcích, ve své mysli, dobrou zprávu. Bylo to však obecné požehnání. Zajišťovalo lidi, že Bůh bude s nimi nezávisle na prožívané situaci. V každé situaci bude s nimi. I my jsme na poutí. Máme za sebou kousek poutí. Ne, 365 dnů roku 2010 máme za sebou. Kolikátý je to rok v našem životě? Každý člověk může myslet na to, co v tomto roce potkalo, co má za sebou v tom úseku té cesty. Přehledne, putuje životem, co pro něho ten rok 2010 znamená. Bude to v té mozaice opravdu vzácný kousek. Bude vypovídat o tom, jak jsme byli s Bohem ruku v ruce každý den. Bude vypovídat o naší radosti, anebo tam bude hodně našeho trápení. No jistě to je osobní úvaze, na osobní rozjímání. My jsme na pouti. Před námi se otevírá nový rok. Nepochybně se setkáme také se šťastnými okolnostmi, ale také s náročnými překážkami. No nezávisle na tom, co nás potká na naší cestě, jednou zůstane stále Boží požehnání. Ve vítězství nebo v porážce, v době jistoty nebo nestability, můžeme zakoušet přítomnost Boha, jeho moudrost a jeho vedení.